diváci a posluchači, vítám vás u Echo Salonu, tentokrát o Africe. Pozvání Ondře Šmigola přijali Martin Loužecký, provozovatel webu Skate World Better, politolog Bohumil Doboš z Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a Ondřej Horký Hlucháň z Ústavu mezinárodních vztahů. Vážení diváci, posluchači, eh... Já vás vítám u dalšího dílu našeho Echo Salonu. Tentokrát e, jsme využili, nebo možná využili ne, správné téma, ale e, slovo. E, nicméně e, uběhlo 30 let od genocidy v Rwandě a tak jsme se rozhodli udělat salon o tom, jak se vlastně Afrika za tu dobu e, od té temné doby proměnila. Dnes moderuju já, Ondřej Šmigol. A mám tu eh, Martina Loužeckého ze Skate World Better, eh, pana eh, Bohleva Dobše z in, institutu politologických studií a Ondře Horkého Hlucháně z Ústavu mezinárodních vztahů. Eh, dobrý den a mm, ma, yeah. moje, moje taková první téma je eh, ok, vlastně tak jsem řekl, ten, ten, tenhle salon má být o Africe, ale možná, možná vlastně nakolik lze o Africe mluvit jako o nějaké jakoby jednolité jednotce, což se dost často jako zvláště bych řekl v Evropě, no v našem prostředí jako děje, ale přece jenom je to nějakých 1,4 miliardy lidí, asi 54 států, jestli se nejmíli mnoho, mnoho bez, bez skupin, takže bude spojenáště nějaké jako všeobecné soudy o Africe. Myslím, jestli chce někdo dobrovolně začít. Já si myslím, že nelze, protože samozřejmě Afrika má několik regionů a stejně tak, kdybychom si to vykreslili na příkladu Evropy, tak Balkán a Skandinávie a Pyreny jsou taky absolutně jiný geopoliticky, socioekonomicky a tak dále. Takže samozřejmě jsem se setkal s tím mnohokrát, že lidi pohlíží na Afriku nějak jako jedni, jedním očima, protože panují nějaký předsudky a řekněme jako Dogmaty o tom, co Afrika je, jak vypadá, ale samozřejmě v rámci Afriky je nespočet rozdílů napříč tím, napříč, napříč tím dlouhým kontinentem. Takže za mě by jednoznačně odpověď byla, že ne. Nevím, jak to cítí pánové tady. Jo, já určitě s tím souhlasím plně. A první problém, co je, že když se podíváme na Afriku jako na kontinent, musíme rozdělit sever a subsaharskou Afriku, což je obrovský rozdíl i v rámci subsaharské Afriky ty rozdíly jsou enormní, jak tady kolega správně zmínil. A třeba jedna taková historika k tomuhle byla, když vypukla Ebola v západní Africe, tak Briti začínali masově se stahovat z, ze svých dovolených v Keni. Kenská vláda jako upozorňovala, že do Londýna to je z toho epicentra blíž než do Nairobi, takže by jako měli trochu nahlížet na Afriku jinak, takže jo, tenhle ten stereotyp funguje, ale rozhodně, rozhodně teda neplatíme já no, na druhou stranu bych řekl, že uh, Afriku vlastně spojuje vlastně historie a na nějakou dobu i země, které byly dlouho samostatné jako Etiopie, tak aspoň na nějakou dobu vlastně byly přímo kolonizované nebo byly nějakým způsobem ovlivněny tím koloniálním obchodem a podobně. Takže jako všechny africké země nějakým způsobem jako sdílí prostě spíš jako negativní jakoby dopady, dopady historie a to je nějakým způsobem taky spojuje a to bylo taky vlastně zdrojem toho hnutí panafrikanismu prostě v 50. a 60. letech, kdy ty země získávaly samostatnost a pokud máme nějakou africkou unii, která zahrnuje na rozdíl od Evropy vlastně všechny africké země, tak si myslím, že to taky svědčí o tom, že je to udělané taky trošku jako proti, proti tomu, že Afrika prostě zkrátka není Evropa, která tam prostě měla často negativní vliv. A ten uh, pan-Afrikanismus, jak, jak je to, dá se říct, jak je to silné hnutí, nebo jak moc se jako teda cítí ty obyvatelé Afriky, nějakou sounáležitost, nebo je to podobné jako v Evropě, kdy EU je, z... nebo dá se to připomínat jako vnímání nějakého evropenství tady u nás, nebo? Já bych řekl, že když budete mít v místnosti Afričany a Afričánky a bude jich prostě pár a zbytek bude Evropanů, tak prostě budou mít k sobě určitě, určitě blíž. Jako tak to, to si myslím, že v tomhle je prostě podobný. Navíc je potřeba si taky říct, že přece jenom prostě Evropa má dlouhou historii rasismu a prostě to rasový vnímání Afriky a vůbec to, že ještě dneska narážíme na to, že se i média používají výrazy jako... Černá Afrika, tak taky prostě jako svědčí, svědčí o něčem, ale jasně to hnutí už není tak prostě možná silný, jako bylo prostě někdy v těch 60. 70. letech a hlavně na rozdíl od Evropské unie, tak Africká unie, která to reprezentuje jako regionální organizace, není tou nejdůležitější věcí, která by se promítala do životu Afričanů a Afričanek. Na rozdíl třeba u těch menších regionálních organizací, jako je ECOVAS, kde prostě mají lidi v Ghaně, v Senegalu, prostě mají jako vás nebo se francouzky francouzsky prostě vyražený na pasu, takže jako se s tím dokážou identifikovat trochu víc a vzhledem jako třeba volného obchodu nebo výměně, tak je to pro ně jako mnohem, víc, mnohem blížší než celá, jako než Afrika jako celek, protože prostě ty instituce Africké unie jsou mnohem slabší a nemá takový vliv legislativní, ekonomický jako, jako Evropská unie pro nás. Abych bych tomu ještě teda doplnil, že ten panafrikanismus, aspoň tak, jak já ho vnímám v současnosti, je spíš jako negativní, že je to takový vymezení vůči vnížku, přesně jako Ondřej tady zmínil, že když bude místnost plná lidí a v tom bude pár, pár jako afričanů, afričanek, takže se budou spojovat, ale neznamená to, že by je to potom spojovalo uvnitř kontentu, když má docházet k nějakých společných politik. Je to takový jako Takový, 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 vzdor vůči právě i vzhledem k tý koloniální minulosti vůči jako externím partnerům, který se snaží zneužívat ty státy, ale nevede to k vytváření nějakých jako koherentních politik. Africká unie jako velmi slabý orgán, který nemá zajištěný financování, takže spíš je to takový vymezování co? Já bych taky možná ještě doplnil jednu věc z vlastní zkušenosti dokonce i že já teda vnímám dokonce takovou realitu, že i v rámci jako afrických států mnohdy Uh, existuje situace, kdy, řekněme, v Africké republice je to třeba, řekl bych, dost citelný, kdy jako jakási nevraživost vůči jako Evropanům nebo úplně bílým lidem vnějšímu světu je možná menší kolikrát, nebo v Etiopii to taky je hodně jako citelný, než mezi těmi dílčími kmeny jako v rámci jednotného hmm. státního útvaru. Hmm. Možná ta Etiopie je vůbec nejlepší příklad v tuhle tu chvíli, kdy jako běžný etiopán necítí podle mě vůbec žádnou zážď vůči bílým lidem nebo vůči zbytku Afriky, ale v rámci Etiopie se ty dílčí kmeny jmenovitě větě Trety, Amharové a Oromové především absolutně nesnáší. Dokonce to je už jako předmětem sporů po, to teď nevím jak dlouho, ale to už je opravdu dekády, možná stovky let, kdy se tam tady ten spor jako vede. Teď nedávno skončila vlastně občanská válka u území Tigraj v Etiopii, což je důsledkem tady toho dlouho, dlouho, dlouho probíhajícího střetu. Jo, v té Etiopii to má ty historické konotace, vlastně spojená Etiopie vlastně nefungovala, to bylo na papíře a ty jednotlivý císaři království tam vznikaly v podstatě sami o sobě a třeba Etiopie vybudovala hlavní město uměle až v druhé polovině 19. století, takže tam je tohle jako poměrně, poměrně starý. skončila nám částka v Tigreji a začaly nám boje v Amharsku, takže tam teďka probíhají boje akrát v jiné části té země, takže určitě tohle je strašně důležitý. A, uh... Ona uh, ještě k té destabilitě dostaneme, ale možná bych se uh, nejřív zmínil, jest, jaké jsou ty úspěchy africké, nebo jestli se o nějaký říct. A já ví, teď mě napadá Vanda, o který, se nevím, jak se říká, že patří, přestože prošla vlastně předseděla toto z jednou z těch úspěšnějších zemí Afriky, další, jestli se nevím, které se říká, že, že to je Botswana, která je vlastně bezkorupční bez a jde nahoju tak e, dá se vysledovat nějaký společné znaky úspěchu, nebo a, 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 souši, a jaké jsou ještě nějaké ty další, jako, jaké, jako mm, to, co, to, to, to co, co, co dává naději, nebo jak to říct. No, já bych obecně a... řekl, jak to vezmeme, jestli vezmeme relativně, nebo absolutně to, jakým způsobem se daří Africe jako celku, jo? Ale i prostě pokud se podíváme jako dlouhodobě na to, jakým způsobem prostě klesají ty sociální prostě problémy, dětská, mateřská umrtnost a takhle, tak tam přece jenom prostě za těch posledních prostě 20-40 let jako bylo dosažených jako celkem z velkých úspěchů a obecně jsou prostě země, které jsou prostě, jejich ekonomika je jako hodně rychlá, jsou hodně prostě dynamický, jak už tady byla právě zmíněna třeba prostě Etiopie, a nakonec je prostě Nigérie má dlouhodobě jako největší země e, kontinentu nebo aspoň prostě ty subsaharské části, tak má jako hodně rychlý tempa růstu, takže jakoby by řekl, že těch jako ohnisek dynamických tak je prostě v mnohem vlastně víc, jo. A když to vezmeme prostě spátky, uh, připomínáme si teďka 30. výročí uh, genocidy ve Rwandě, ale zároveň prostě probíhal jako demokratizační proces jako v Jihoafrické republice, kde prostě končil jeden z nejhorších prostě na rase založených prostě režimů, jaký jsme kdy na planetě jako měli, jo. takže si myslím, že jako i pokud si vlastně připomínáme něco jako hodně negativního, jako genocidu v Rwandě jako nějaký prostě symbol prostě konfliktu, tak vlastně stejně tak najdeme jako i ty demokracie a samozřejmě taky i do médií se dostanou vždycky prostě ty negativní, takže teďka máte prostě, kde došlo k nějakému vojenskému uh, puči, ale zároveň jako postupná prostě míra demokratizace, která se možná v posledních letech trochu zastavila, nebo možná je oslabila, jo, ale prostě od těch 80. let, tak se prostě Afrika stala jako mnohem demokratičtější a svobodnější, než, než byla kdykoliv předtím. Jo určitě, já jsem rád, že tady padla ta vocfana, protože ten krásný slon je právě tam odsaď, ale jo, když jste se ptal na to, který ty státy jsou obecně úspěšnější, tak tam se dá vysledovat určitý, určitý jako vzorec, kdy my máme sadu států, kde došlo k silné personalizaci politik a ta personalizace byla spojená se závislostí na externím nějakým patronovi, což se typicky stávalo právě v frankofonní Africe a tam vidíme, že nedocházelo k budování státních institucí, rozvojová pomoc byla rozkrádaná a ty státy se potom tolik nerozvíjely. Naopak ve státech, který směřovaly k demokracii a nebo tam docházelo k nějakému rozvoji pod autoritářstvím, což je příklad Jirvandy, ale tam je ještě otázkou, jak tohle to bude pokračovat dál, protože pak ty přechody tam často bývají dost problematický, tak docházelo k využívání té rozvojové pomoci právě k tomu rozvoji. Nebo v případě Botswany k využití nerostního bohatství k rozvoji a ty státy jsou pak obecně úspěšnější. Z tohohle důvodu je třeba strašně důležitý, že teďka v několika měsících došlo k přechodu v rámci voleb od jedné vlády k druhé v třeba Liberii a Senegalu, kdy tam vidíme, že dochází nějaký stabilizaci politiky a v tu chvíli může docházet k využití těch zdrojů víc pro rozvoj, to znamená, že ty státy jsou úspěšnější a může se ještě víc zasahovat těch úspěchů, které tady byly zmíněny. Že... Přemším co k tomu dodat, chtěl jsem odpovědět možná nějak jako trošku jinak, možná bych na to řekl eh, svůj názor, že já osobně, než jsem do Afriky poprvé letěl, tak jsem byl vlastně strašně zvědavej, co mě tam čeká, skrze to, jak na nás všude působí právě to dogma, jak Afrika je strašně zničená, eh, jak všichni jsou tam velmi chudí a život v Africe musí být absolutně otřesný. A já jsem Strašně se snažím od té doby, co dělám, to, co dělám, což je snaha prostě jednak nějak působit v Africe, ale právě snažím se i uvízt e, reálnou situaci v Africe na pravou míru a sdělovat ji lidem okolo sebe, kde já jsem toho názoru, že život v Africe je absolutně super vlastně. A samozřejmě jsou, jsou místa, které jsou pořád jako, e, se třeba zmítají s nějakým jako vojenským konfliktem, nebo uh, mají nedostatek vody a tak dále. To samozřejmě platí. Za mě největší problém v Africe je malárie, která jako nemá řešení a ani mít podle mě nebude. A jakákoliv snaha bojovat s ní je strašně složitá. Ale vlastně myslím si, že běžný z mých zkušeností uh, a projel jsem docela mnoho států a nejsem běžný cestovatel, který by tam měl na 14 dní na výlet, ale vlastně když jdu do Afriky, tak tam něco tvořím, jsem tam 2, 3, 4 měsíce, takže vlastně se stanu nějakým sou způsobem součástí lokálního života a nahlížím do něj trošičku víc, protože snažím se snažím sehnat lokální materiály, Třebuji spoustu povolení ke stavbám a tak dále. A tím pádem já si to říct, že a to stejný dělám v České republice, to bych taky rád řekl. A trofnu si říct, že jako běžný život v Mozambiku je možná mnohdy příjemnější než běžný život tady jako v Praze v dopravě na jako jižní spojce. A proto jsem si řekl, že odpovím takhle, že Afrika podle mě jde neuvěřitelně nahoru a kvalita života roste. Samozřejmě to podepisuje na těch statistikách, o kterých tady byla řeč, ale i na prostě běžný radosti běžného člověka. Takže já si myslím, že Afrika skrze tady to Zažívá jeden velký úspěch v tuhle chvíli. Tak, a když jste zmínil, že vlastně máte tu Jižní Afriku, Africkou republiku, a bylo zmíněno ale taky, že ve stejné době, kdy probíhala vlastně ta v Rwandě, ta genocida, tak naopak tam šel přístup k demokraci. <laughs> teď jako, teď jako, aspoň to, co vnímáme tady v Evropě, tak ty zprávy z africké republiky nejsou úplně pozitivní, jako zůstající kriminalita, výpadky proudu, rozkrádání kolejí, všeho možného, politická desfunkce. Nakolik, kolik je ten obrázek pravdivý, a taky znovu jsou, jaké jsou jeho příčiny, nebo dá se to nějak říct? Já bych navázal možná na to, co jsem říkal doteď, že tady to je přesně součástí vykreslování reality v Africe, kdy mě mnoho lidí řeklo, ty jsi jel do Zambie, to seš blázen, to bych v životě nejel, možná bych jel do Cape Townu. Tak realita je taková, že Cape Town je mnohem, mnohem nebezpečnější místo, než celá Zambie dohromady, než jakýkoliv stát celý Afriky v podstatě bych řekl. A je to především kvůli té kriminalitě, kdy důvody jsou, ty už tady taky padly, prostě dlouholetá dlouho dlouhletý politický útlak, eh, známe jako apartheid, který se neděl pouze v Africké republice, bych rád upozornil, ale i ve vedlejší Namíbě například, tak eh, samozřejmě dovedl tu zemi k. Eh, k, k, jak, jak to říct, k, k, ne, jako, k, nekončícímu, k nekončícím sporům, ale ten, tak jak už jsme se tady o tom bavili, ten spor není pouze mezi rasami, ale v Africké republice například probíhal dlouhodobý útlak vlastně nigerijských jako obchodníků, kteří se v Africké republice snažili působit. Takže když já jsem byl v Mozambiku někdy v roce 2018 a realizovali, jsme tam projekt, tak bylo vyloženě nedoporučováno jezdit do Africké republiky s jakoukoliv spz což my jsme v tu chvíli měli auto z Mozambiku s mozambickou spz protože jakýkoliv vlastně cizinec, ať už je jakýkoliv rasy, vůbec tady ještě nebyla řeč o, o Číně, která v Africe extrémně působí, tak ať už je jakýkoliv rasy nebo jakýkoliv etnika, je prostě v Africké republice nějakým způsobem e, nepřítel, protože tam prostě tady ta zkušenost s nepřítelem z plně jiného kontinentu je dlouhodobá. Že to je podle mě tak jako velmi zjevný důvod. A rozhodně tady ta tady ta Tady ta pravda o tom, nebo jako tady ta domněnka o tom, že Africká republika je nebezpečným státem, je absolutně pravdivá. Samozřejmě rozdíly mezi venkovem a nějakým jako urbánním centrem, kde Johannesburg, Pretorie, Durban a Cape Town jsou za mě jako velmi nebezpečný lokace, kde se pohybovat. Jak kdykoliv, když letím do Johannesburgu, tak pouze přesedám na auto, kterým jedu někam hned jako dál. Ale pohybovat se někde na venkově v Africké republice zase naopak extrémně příjemná záležitost. Ta Africká republika má fakt opravdu co nabídnout. Předám slovo tady kolegům, teda, ale v tomhle tím si myslím, že, že tohle je naprostá pravda, že Africká republika si myslím, že patří těm vůbec nejnebezpečnějším státům v celé Africe. Jo. Jako z, z mojí zkušenosti souhlasím taky do Jižní Afriky, lítáme docela často, zase v červnu poletíme do Pretorie, to bude zážitek. A, a, jo, ta kriminalita je rozhodně problém. Další, další, co tam je za mě jako problematický, je dlouholetá vláda Afrického národního kongresu, protože když vám moc dlouho někde vládne nějaká jedna struktura, tak to začne korumpovat. Proto budou strašně důležité teďka volby, co tam proběhnou, jestli se ta vláda strhne spíš ke straně Economic Freedom Fighters, což by byla ta úplná katastrofa, nebo nějakým racionálnějším stylem. Byl zmíněný ten problém s energiema, taky jako hrozná brzda pro jakýkoliv ekonomický rozvoj, ale na druhou stranu tohle to třeba vede k rozvoji nějakých jako místních decentralizovaných řešení, což je něco, taky vidíme po Africe. Různý problémy s transferama peněz vyřešily se nějakýma keňskýma způsobem, jak to převádět přes, přes mobily co se týká Jihoafrické republiky, tak právě kvůli problémům s dodávkama proudu se tam hrozně rozšířili třeba soláry na baráky do různých oblastí, které se aspoň trochu můžou dovolit, protože už nikdo nespolíhá na to, že ten to stát zajistí, což zase vede k nějakému rozvoji, nějaké modernizaci, která sice nevede úplně způsobem, který tady z Evropy by nám přišel v podstatě jako domácí nějaký, který bychom chápali, ale v lokálních podmínkách to může fungovat jako dobře. No. Takže jinak bych určitě podepsal to, co tady zmiňoval kolega. já bych souhlasil se vším, co tady bylo řečený, jo? a uh, prostě si myslím, že hlavně prostě příčina Jihoafrická republika je dneska země, která má největší příjmové nerovnosti na světě a vlastně v tomhle se ještě dál prostě propadá, ty se prohlubujou a ukazuje to, že vlastně, když dáte jakoby svobodu a lidi můžou s tím, co mají, jakoby ten kapitál dát, jakoby podnikat a využívat ho, tak ty nerovnosti, jak byly nastavený apartheidem, tak prostě se jako, ta země nekonverguje, naopak se, naopak se vlastně jako dál ty rozdíly zvětšují, což je vlastně hrozný a zároveň to ukazuje vlastně jaký vliv má prostě ta, řekněme, prostě evropská o, okupace nebo tady tenhle kolonialismus, který byl v spíš té jižní části Afriky, jak je prostě ty efekty jsou toho jako hodně trvající a o, o, hodně setrvačný, no. Ale takže samozřejmě tam prostě kriminalita, kriminalita ta, ta, ta je prostě daná těma extrémníma nerovnostma, já sám jsem byl v Durbanu tři měsíce a bylo to jedno asi nejhorší období mýho života, protože to je fakt jako místo, kde jsem jako byl za svůj život, kdybych prostě uh, jako, když jsem letěl pak jako na Maleska, tak jsem prostě vystoupil z a úplně ze mě prostě opadl prostě nepřetržitý prostě stres, stres, který prostě potom na, na vás jako šíří to okolí a vlastně brání vám nějakým způsobem i prostě socializovat prostě s, s těma různýma skupinama. Zároveň prostě Durban je hrozně zajímavý, tam ještě prostě asi jako milionová komunita vlastně Indů, který tam vlastně natáhali Briti na práci na jako na plantážích jo, takže by ta to, to město a ta ta komunita je prostě hrozně jako, jako zajímavá, jako multikulturní, ale zkrátka prostě na to, abyste člověk si jako uvědomí, co je ta svoboda, jakoby jenom chodit po ulici, jako v Praze, nebo aspoň jako muž za světla, kamkoliv člověk prostě chce a kam jde, tak to je prostě věc, který, která prostě zkrátka v, tý, v, těch velkých městech Jižní Afriky prostě není, no. V konce v Africké republice je, a nespomenu si na to slovo, a vy dva určitě budete znát, v, v afrikánce jazyce je to slovo černá hrozba. I to, o čem mluvím? Tam je taková jako myšlenka, nebo po, po, pádu apartheidu se spousta bílých rezidentů přestěhovala do sousedního svazíska třeba, nebo úplně migrovala někam pryč s myšlenkou toho, že vlastně jednoho dne se všichni černí obyvatelé zbouří a kompletně vyvraždí veškerý bělochy. Což doteď tomu mnoho lidí věří. Ono na to je takový krásný, hrozně dlouhý slovo v Afrikánce, abych ho ani nebyl schopný vyslovit, protože ta holandština je úplně šílená. Ale tady ta panika tam reálně jako doteď panuje vlastně. Že sem tam se toho někdo chytne, nějaký jako lokální populista, který začne být vystresovaný z toho, že vlastně všichni bělochy všichni, všichni bylo, že budou jako odstranění. A... Takže tak, no, jak to tady přesně padlo, ty, ty, ty nerovnosti tam způsobují tady ty konflikty. A, v, a v Africké republice je absolutně běžný, že všichni majetnější lidi mají prostě vlastní ochranky, který se s nimi pohybují skoro všude, mají vlastní ochranky před barákem. Bez toho nejde skoro jako existovat v zásadě. Což v Zambii například, Neexistuje, tohle je ta věc. Jo, tam jako třeba i v té no, tam jsme no. v noci někde se zatoulali z nějakého baru a ještě nám tam doporučili, kam do nějaký zapadlý uličky jít ještě na pivo a všechno úplně v pohodě, zpět no. to je, jste, jako neměla ani náhodou. A v, m, možná ještě k týždní africe vidíte tam, eh, no, nějakou predikci, jestli... Myslíš že se to bude zlepšovat a teď je na dně a od nás se lze pouze a odrazit, anebo to, to spíš se bude dál zhoršovat? Já bych si moc přál, aby to bylo na dně a odrazili se, ale no, vzhledem k tomu, že teďka dva největší vyzývatele ANC je Jacob Zuma, který je tam z toho důvodu, že je skorumpovaný. a Economic Freedom Fighters, který jsou naprosto nepoužitelný, tak bohužel moc tam jako teďka nevidím, to je světlý zítřky, no. Tak si nemyslím, spíš si myslím, že v této zemi se ty rozdíly, tomu se říká Gino koeficient, rozdíl mezi nejbohatší a nejchudší vrstvou, se bude vlastně jenom jako prohlubovat a prohlubovat, což bude víc jenom k větším a větším konfliktům. Třeba ne, ale jako nabízí se to asi, bych řekl. Děkujeme, že jste nás sledovali a poslouchali. Neskrácenou verzi podcastu Echo Salon najdete na www.echo24.cz.